Dobrý večer. Dobrý večer, dámy. Chcel som povedať, myslel som si, že nebudú žiadni muži v publiku, ale sú asi štyri a mám z toho veľkú radosť. Vítajte Martinuse, vítajte na mysli, kde sa radi rozprávame o dobrých knihách. A dnes to bude veľmi špeciálna deba, to máme tu návštevu z Česka. A naozaj by som poprosil veľký aplaus, pán Jan Nemec je tu s nami. Vítajte u nás, sadnite sa. Veľká vďaka, že ste tu s nami a že sa budeme môcť rozprávať o knihe, o ktorej sa teraz veľmi veľa hovorí na oboch stranách rieky Moravy. Ak dovolíte, aby som začal možno tak smutno, lebo u vás som to videl včera ako u prvého na Facebooku v Bubline o smrti významného slovenského spisovateľa, ktorý tu tiež sedel pred dvomi rokmi. Čiže začneme tak trošku v súvislosti s Pavlom Bilikovským. A možno taká otázka, ako sa vy cítite, keď nás takto opúšťajú spisovateľia takýchto kvalít? Je to smútok za tým, že už nebudeme nikdy čítať od nich nič nové, alebo je to možno aj úzkosť z našej vlastnej smrteľnosti, alebo ako sa cítite? Tak samozrejme je to spojený s nejakým smutkem, ale to je asi smrt vždycky. S těmi spisovateli je to takové jako zvláštní, že to jsou lidé, které často neznáte osobně. Já jsem Pavla Velikovského osobně neznal, ale přesto k němu máte nějaký vztah právě přes ty texty a máte pocit, že nějakým způsobem je znáte. No. Tak není to samozřejmě úplně, že člověk jako by se ocitl na dně, tak jak když opravdu umře někdo blízký, s kým prožijete část života, ale nějakým způsobem se vás to dotkne a zrovna teda Pavla Velikovského já jsem měl moc rád skrz ty texty. Četl jsem Psa na cestě, tuším, a Příběh opravdického člověka. Česky teda, ne slovensky. No, tak vždycky se to člověka dotkne, no. Nevím, co k tomu vlastně říct bližšího. Z toho vášho statusu na Facebooku bolo zrejme, že k nemu teda máte blízko, že ste ho čítali. Je niečo, čo ste si z toho jeho štýlu písania vzali aj vy ako spisovateľ, ako autor? To si myslím, že ne. Že přece jenom člověk čte tolik věcí a já jsem Pavla Velikovského četl vlastně až relativně v nedávné době, kdy si myslím, že už jako to, jak píšu já, je nějakým způsobem usazený, takže mně byla příjemná nálada těch textů, že mě přišly takový jako klidný, přemýšlivý, nějakým způsobem otevřený a líbilo se mi vlastně číst nějaký texty, ze kterých je jako cítit, že to vlastně psal už muž v letech, že no to má trošku jinou náladu, nebo přestože ty texty samozřejmě zaujímají různý pózy, tak přece jenom jako ta autorova životní situace do toho nějakým způsobem prosaguje. A myslím, že zrovna v těch dvou prózách, teda, který jsem zmínil, vlastně toto je takový jako všichni zmiňují, a teď nevím, jestli je to v tom Příběhu opravdického člověka nebo v tom Psovi na cestě, tu dlouhou milostnou scénu, že, která má asi 13, které z těch knížek to je, pomožte mi, víte? No, tak zkrátka v jedné z těch dvou. Jsem myslel, že nějaký znalci v publiku mi pomůžu, ale nič. Já mám pocit, že to je Příběh opravdického člověka, ale nejsem si 100% jistý. No, každopádně tam taková jako dlouhá 13-stránková milostná scéna, která je zvláštní nejen tím rozsahem, ale je zvláštní vlastně i tím, že se odehrává mezi lidmi, kterým je nevím přesně kolik, ale třeba 65 let. Je to zkrátka už ten věk, kdy tu erotiku tolik neznáme a kdy je zahalená nějakým, ne přímo tajemstvím, ale prostě jinou náladou. A to je tak krásně a jemně napsaná scéna a člověk s tím tak jde, že vlastně toto mi přišlo na něm fascinující, že jako nespěchá a velmi klidně a jemně prostě popisuje věci, které vidí kolem sebe, nepotřebuje žádný zvláštní příběh, žádnou zvláštní dramatickou zápletku a člověka to baví tím, co si myslím, že vlastně na literatuře je nejcennější, že to je ten pohled autora, který se zkrátka dívá kolem sebe a má nějakou senzitivitu, která třeba nám není úplně vlastní a kterou si můžeme osvojit. My sa dnes večer budeme rozprávať o vašej knihe. Bude to určite spojené aj s autogramiádou, čiže ak máte knihu, tak určite bude na to čas a priestor. Ak nemáte, tak špeciálnej zľave 10% dnes si môžete zakúpiť. Myslím, že nie len túto knihu Jana Nemca, ale aj všetky, ktoré tu v Martinuse nájdete. Čiže na neho ako takého je dnes zľava špeciálna 10%. Ja by som možno, že začal teraz trošku k tej vašej knihe. Začal by som s Bratislavou. Keď prichádzate do Bratislavy, ako sa cítite? Lebo v knihe je to také, že pol na pol. Jednak keď ste boli na koncerte
na Kohenovi v Inchebe, tak to bolo fajn, tam ste boli s otcom, bolo to super. A potom na Kramároch, keď ste boli nejaký ten čas, tak tam to až také super nebolo. Čiže keď ste tu, tak ako sa cítite? A zrovna teď se cítím dobře, protože Martinus, aniž teda bych chtěl nutně dělat reklamu, bylo jedno z nejoblíbenějších mých míst v Bratislavě, takže jakmile jsem sem vešel před půl hodinou, tak jsem se cítil vlastně doma, no, protože já jsem tam u toho okna jako dost sedával, když jsem tady byl na tom tříměsíčním stipendiu a tak jsem jako hleděl na ty tramvaje, co projíždějí dole a na ty světla, které se tam odrážejí v tom skle a jako tady jsem se cítil doma, no. Zvláštne, že v knihe to nie je. Toto teraz, ako ste popisovali, to by tam bolo také pekné a vy tam just to najhoršie z Kramárov a bezdomovci pri Dunaji a neviem čo. Depresia totálna. No tak to je kvôli tomu, že ja som jako sa tady necítil úplne dobře, za což nemohla úplne jako primárne Bratislava, ale spíš to bolo taký jako těžký období a človek ty svoje pocity samozrejme jako projektuje, že do toho města, do toho, co vidí kolem sebe, tak ja som tehdy videl spíš ty míň příjemný stránky Bratislavy, ale tak je to jako s každým městem, že člověk vlastně si ho vykrátí vlastně do pár míst, že jo, který ho nějakým způsobem zajímají a kde je mu dobře. Takže teď, když přijedu do Bratislavy, pokud se na to ptáte, tak já mám těch pár jako míst, který rád navštívím a na ty Kramáre třeba úplně nejezdím. Ne? Kto už by jazdil na Kramáre, keď nemusí. Ale když mi tak... Už keď takto sedíme na besede, ako sa cítite, keď sedíte oproti ľuďom, a väčšinou sú to teda ženy, na takýchto debatách a besedách, a keď viete, že väčšina z nich už čítala tú vašu knihu a vie všetky tie veci, ktoré tam o sebe píšete, ktoré tam naozaj, že úprimne o sebe píšete, a vy to na nich vidíte, že oni to vedia? Ja to na nich nevidím, ne. Ja to nepoznám, kdo to četl a kdo to nečetl, to se zase jako nebojte, že bych toto já viděl. Ne, no tak vytváří to takovou jako občas sociálně zvláštní situaci, když se potkáte s někým, s kým se neznáte a víte právě třeba, že tu knihu četl a že tím pádem je tam ta disproporce, že on o vás ví daleko víc, než víte vy o něm. Tak občas člověka napadne, ale... Já na to vlastně příliš nemyslím, no a zároveň teda jako spoléhám na to, že čtenáři nějakým způsobem chápají, že přestože je to nějakým způsobem autobiografický román, takže to nikdy není jedna ku jedné a že přece jenom nějaká jako stylizace je ve hře a že ten Jan v té knize není úplně jako stoprocentně ten člověk, co sedí před vámi, tak no, tak asi. Keď se bavíme o té úprimnosti. Tam, ja som čítal od vás nejaké recenzie na Karla Oveho Knausgarda, ktorého máte rád a viacerí ho máme radi a možno čiastočne sa odráža jeho tvorba aj v tej vašej tvorbe. Do akej miery je pre vás dôležitá tá úprimnosť v literatúre? Lebo teraz je to také moderné možno, že veľa ľudí s ňou operuje až natoľko, že sú to také selfiečka možno na miesto literatúry. Čo vy a úprimnosť v literatúre? No, to je asi trošku vlastne zapeklitá otázka, nebo tady ty pojmy ako upřímnosť a autenticita ako samozrejme prošli docela důkladnou kritikou, že jo, v literární teorii a vôbec. Já nějakým způsobem jako věřím tomu, že se v tom dá pořád najít nějaká hodnota, nebo že zkrátka, když budu konkrétní, tak když píšete o tom, co jste prožili, tak si myslím, že to je trošku jiná opravdu existenciální situace, než fabulovat, jednoduše řečeno. Takže si myslím, že skrz jako tady toto, ten pojem autenticity nebo upřímnosti se pořád vlastně dá nějak podržet ve hře. Ale zároveň si myslím, že jako nemůžeme být úplně naivní a myslet si, že jenom to, že něco se tváří být autentický nebo se snaží být autentický, takže to stačí. To s tím bych jako sám nesouhlasil a i proto vlastně tady ty možnosti milostního románu jsou prostě taková směs něčeho, jako co má velmi jako jednoznačný vlastně biografický základ, ale zároveň prostě je to promýšlení těch věcí jako z různých perspektiv a toto jako mě vlastně osobně přišlo zajímavý, no, že ta autenticita už jako dneska nemůže být vlastně jako naivní, nemůže být jako nereflektovaná, nemůžeme se tvářit, že toto jsem já a nic dalšího jako neplatí,
prostě ta autenticita taky se dá jako dekonstruovat, jednoduše řečeno, že jo. Člověk pochybuje sám o sobě, pochybuje, jestli to, co si o sobě myslí, je pravda a tak dál. Čili je ta situace jako složitější podle mě, než byla třeba na začátku 90. let, kdy v Československu ještě tehdejším, pak teda v české literatuře ta tradice, ta jako autentická literatura, memoárová literatura, deníkové literatury byla vlastně hrozně jako silná a to, no, dneska už to není tak jednoduchý. Čiže souhlasíte s tím, že úprimnost sama o sebe nie je literárna kvalita? No, jo, dá se to tak říct určitě. Jste hovorili o pochybnostiach so sebou samým. Mě tak napadlo, keď som je takmer v závere knihy ste urobili vlastne interview sám so sebou. A to mi prišlo také, ako keby, že jednak sa snažíte vyraziť všetky možné otázky ľuďom, ako som ja, ktorí sa vás chcú niečo spýtať na literárnej besede, že zrazu všetky otázky, ktoré by mohli niekomu napadnúť v súvislosti s knihou, sú tam hneď aj zodpovedané. Ale zároveň, ako keby ste možno zapochybovali možno o tom a sám tam videli, že veci, že toto by mi mohol niekto vyčítať? Alebo akým spôsobom vám to napadlo celé? No myslím si, že jestli se nepletu, tak je to vlastně úplně jako poslední text, co vznikl, přestože v té knize není jako poslední. A myslím, že to pojmenováváte docela přesně. No. Myslím, že jednak tam řeším otázky, které jsem si sám kladl celou dobu, co jsem to psal, čili se do toho promítly nějaké moje pochybnosti. Za druhé vlastně jsem ten text psal už v době, kdy ten text, ten rukopis pár lidí přečetlo a nějakým způsobem jsem do toho teda integroval vlastně ty jejich námitky nebo jejich pochybnosti. A pak ano, pak jsem si říkal, jako, že na co by se mě tak asi zeptal někdo na literární besedě nebo někdo z novinářů, kdo by se mnou dělal rozhovor. A taky jsem se to tam nějak snažil předjímat. No. Pardon. Když už hovoríte o tom, že to čítalo veľa ľudí, vy ste dnes nahrávali v Rádiu FM. Pôjde to už teraz? Zajtra? Neviete, či až budúci týždeň? Myslím, že za týždeň říkane. No. Čiže o týždeň si na Laťach vám bude dnešná beseda málo, tak Rádio FM v stredu večer. A tam ste spomínali práve to, že čítali to viacerí ľudia, vymenovali ste možno 4 či 5, či aj viacerých. Ale že tie reakcie boli natoľko rôzne, že napokon ste sa aj tak museli vy sám nejakým spôsobom rozhodnúť, ktorou cestou ísť. Boli tam aj také, ktoré vás vyslovene odhovárali, že Jane, si príliš sebastredný a osekaj tých 400 strán na 150 a bude to dobré? Bylo to zajímavé, no. Zvlášť teda jeden môj jako veľmi blízky, no, téměř nejbližší kamarád, se kterým prostě vedeme občas všechny ty chlapské řeči a nejsme úplně jako korektní v různých směrech, tak si to přečetl a reagoval na to vlastně tímto způsobem, jak říkáte, že jsme spolu mluvili telefonem tehdy, protože jsme každý byli v jiném městě a byl to asi hodinový telefonát, kdy on mi říkal, že tohle teda opravdu jako nejde, že to je mačistický, narcistický, hlavní postava, že je neuvěřitelně protivná. A takhle to do mě solil asi půl hodiny. A jako úplně rozumím tomu, že se to takhle dá přečíst, jenom jsem to nečekal zrovna od tohoto člověka. A pořád jsem čekal, kdy řekne jako ty dobrý věci, které jsem si myslel, nebo které věřím, že v té knížce jsou. A on se k tomu nějak vůbec nedostal během toho telefonátu. Tak to mám pocit, že byl takový jako moment, kdy jsem byl jako nejvíc znejistěný, jestli vůbec třeba jako stojí za toto vydávat, nebo jestli úplně se neženu do nějaké katastrofy. Ale bylo to vlastně hrozně důležité, že to řekl, no, protože pár věcí na základě tady té jeho reakce ještě se taky pozměnilo v tom rukopise. A, no tak proto to člověk dává samozřejmě číst ten rukopis, než to vyjde, aby někdo poukázal na ty věci, které vy tam sám nevidíte. A on, keď teda dal ty váhy naozaj takto až silno dolů, kdo to potom vyvážil tým směrem, že to vyšlo takto? Že je to těch 400 strán a je to úplně... A že sú tam aj tie veci, ktoré niekomu určite môžu prísť také, ako ste spomínali, že ten vzťah k ženám je tam taký diskutabilný. No ja myslím, že úplne první čtenářkou toho rukopisu byla moje kamarádka a kolegyně, česká spisovatelka Jana Šrámková, která si to přečetla a napsala mě, že autor je idiot, ale text je výborný, tak... To jsem si říkal, že vlastně jako lepší varianta, než by to bylo třeba naopak. Tak
Jo, no, tak to mě stačilo jako vyvážení na druhé straně váh. Vlastně já jsem nepotřebuju moc. Ako som spomínal v úvode, je to kniha, o ktorej sa teraz veľa hovorí. A čítal som už na ňu naozaj veľa rôznych recenzií. Vy si čítate tie recenzie, keď to vychádza? A keď hej, že, a ktorá vás najviac zaujala zatiaľ? No ja mám smůlu, že jak pracuju vlastne v tom literárním měsíčníku Host a som součástí toho literárního prostředí, tak ja i když občas se snažím něco nečíst, tak stejně mi to dřív nebo později někdo podstrčí, takže si to samozřejmě nakonec přečtu, protože zvědavost je mrcha. Ale tak víte co, prostě opravdu, jak jsem součástí toho literárního prostředí, tak už jako jsem trošku imunní, nebo jako si nepřipadám jak před soudním tribunálem, prostě, který může o něčem rozhodnout. No, že jsem to vlastně věděl už předtím, že ty reakce pravděpodobně budou jako dost různorodý a já nějakým způsobem vlastně rozumím oběma stranám, rozumím tomu, že ten text se dá jako odmítnout a rozumím tomu, proč ho lidi odmítají a zároveň jsem rád, že jako pro spoustu lidí vlastně nějakým způsobem intenzivní a dávají mi to najevo, takže myslím, že to je v pořádku vlastně, když kniha jako vyvolává celou škálu emocí a když vlastně s váma rezonuje na nějaké tak jako základní úrovni, že vás to může naštvat nebo vás to naopak může dojmout, to vlastně jako si autor podle mě přeje navázat nějaký intenzivní vztah skrz text se čtenářem. Asi to tak je, že je lepší, když někdo vás napíše na 4A4, že vás skritizuje, ale vlastně se vám intenzivně venuje. A ještě to je čítal, tu knihu. No a tak hlavně tady na té knize se ukazuje možná víc než na jiných knihách, ale ono to platí prostě pro všechny knihy, že ta kniha vždycky je setkání s konkrétním čtenářem. A prostě záleží velmi na tom, co jste za člověka, v tomto případě možná jakou máte zkušenost prostě s milostnými vztahy, co si sebou nesete životem, a tím pádem, jako co si do toho sám projektujete, nebo co s váma rezonuje a protože prostě máme tak odlišnou zkušenost v těchto věcech všichni, tak je vlastně úplně pochopitelný, že na to jako reagujeme dost odlišným způsobem. Jedna z těch reakcí, také asi nejkritickější, co jsem čítal, byly z prostředí a nazvíme to ľavicového v Prahe, který vám právě vyčítali z takého toho feministického hlediska, že jako se správáte, že k ženám a tak celkovo, že príliš dávate najavo svoju sčítanosť a rozhľad a že to lezie na nervy. A tak tam tuším bolo ešte vypichnuté, že ty si snad nečetla a tak ďalej. A dokonca to, ako povedala Nina, že už ju nebavia tie vaše, ako to tam bolo. No proste týmto smerom to celé išlo. Myslíte si, že tam je aj nejaká taká řevnivosť, alebo ako sa to po slovensky povie, proste konkurencia, že Praha versus vy ľudia v Brne, alebo to takto nie je? Jako já se můžu jenom domýšlet a vůbec bych jako nechtěl nějaký kritický názor vůči té knize jako vysvětlovat tím, že to je motivované nějakou řevnivostí mezi Prahou a Brnem. To jako věřím, že snad toto do recenzí by nemuselo jako úplně pronikat. Ani si nemyslím, že by to byl nějaký téma, popravdě řečeno, jako v Česku. Ne. Spíš mě mrzí třeba tady, když jste zmínil tuto recenzi, tak já myslím, že nevím, jak je to na Slovensku přesně, ale v české literární kritice rozhodně teda jako není tradice toho close reading, že se to nečte ten text většinou úplně jako jednoduše řečeno pozorně, jo, a projevuje se to třeba v tom, že právě v té scéně, kdy já tam tu Ninu jako poučuju prostě Walterem Benjaminem, tak já si myslím, že to je napsané tak, že si dělám legraci sám ze sebe, že ona myslela, že ona si ze mě dělá legraci v té scéně, že já tam co si prostě plácám a ona jako, jo, čili já jako vím vlastně to, o co tam jde v tom dialogu, není to, že já bych chtěl někoho poučovat, ale to, že si uvědomuji, jak vlastně tyto situace jsou směšný. A když to vlastně někdo nepřečte pozorně a v té recenzi vám znova vyčítá to, co je jako tématem vlastně té scény, tak myslím, že jako ta výtka vlastně je lichá v tomto směru. No. Už keď hovoríte o tom literárnom svete, ja som spomínal váš Facebook, ja som tam zaregistroval v jednej diskusii, že autor tohto nádherného obalu a celkovo toho, ako tá kniha vyzerá, Martin T. Pecina, nebol veľmi spokojný a rád, že ste robili rozhovor s tou takou instagramovou influencerkou, alebo ako by som to nazval. Vy toto ako vnímate? Ste spisovateľ, ktorý sa chce rozprávať do tej knihy s každým,
Je to pre vás dôležité, že sa niekto chce rozprávať a až tak nezáleží, či to je nejaký literárny kritik alebo človek sčítaný, ale je dôležitý ten marketing, alebo si skôr tak vyberáte? Ne, tak víte co? To české literární prostředí, a teď myslím prostředí jako literárních časopisů a lepších nakladatelství a akademický prostředí, a nemyslím si, nepředpokládám, že by to na Slovensku bylo výrazně jiný, je jako velmi elitářský a na tom elitářství si zakládá. Což určitě se netýká jenom literárního prostředí, to je prostě jako potíž většiny intelektuálů, že zkrátka velmi lpí na tom, v čem sami vynikají. Dělají to tak skoro všichni lidi. A mně toto přijde nějakým způsobem krátkozraký a nemám to rád, takže jako když můžu trošku provokovat klidně jako tím, že vlastně tak jako si tady povídám s váma, tak stejně rád si budu povídat prostě s 20letou prostě youtuberkou. Nevím vlastně, proč bych to neměl dělat, nebo co je na tom špatně. No. Já si myslím, že tady ti lidi vlastně dělají skvělou službu pro literaturu, zvlášť pro to jako nejmladší generaci, a spíš jako v tom vidím takovou slepotu toho jako konzervativního literárního prostředí, že to vlastně nevidí. Nebo oni to ví, ti lidi v těch marketingových odděleních jednotlivých nakladatelství, ale prostě do určitých kruhů vlastně toto vůbec neproniklo, že je tu celý nový způsob jako recepce literatury a že vlastně ty technologie umožnily něco, co dřív dělala ta literární kritika, to znamená nějak orientovat v tom, co vychází. Takže částečně vlastně tady tu funkci ta literární kritiky, která zmizela z mainstreamových médií do velké míry, převzaly sociální sítě. A to je podle mě jako v pořádku, je to zajímavý a já jako vlastně nevidím důvod, proč bych se nad tím měl nějak jako ofrňovat. No. Čiže máte vy takých nějakých svojich vytipovaných, oblúbených literárních influencerů, kterých sledujete, alebo ani? Ne, to zase jako vůbec, že? Tak protože já jsem fakt jako profesionál v tom prostředí a jako nepotřebuju radu od influencera. Já to jako nesleduju ve skutečnosti. Já to prostředí taky jako vlastně příliš neznám, ale pokud prostě dostanu pozvání, tak jako fakt nevidím důvod, proč bych ho měl odmítat. Už jsme čiastočne spomenuli jednu z tých výhrad, ktoré mali niektorí kritici, a ja som práve čítal takú jednu slovenskú recenziu od jedného tiež autora kníh, ktorý hovoril, že ten vzťah ako taký je veľmi pekný a keby to malo 150 až 200 strán, tak by to bola super kniha. Dá sa... Na to sa asi nedá. Čo vás... Že tam možno mal prísť niekto, kto by to možno, že asi z pohľadu tohto človeka, ktorý si to myslel, že v podstate, že keby ste tak neupozorňovali na tú vašu sčítanosť kombinovanú s rozhľadenosťou a všetkými citáciami tých iných autorov, že by to bolo úplne, úplne fajn. Ale ja si zase nie som celkom istý, že... Ja si nejsem vôbec istý, no. Tak samozrejme, každý text sa dá ako editovať rôznym spôsobom a ale taky se říká, někde jsem četl nedávno docela pěkné vystižení redakční práce, že jak to bylo, že dobře zeditovaná borovice je telegrafní sloup. Jo. Tak to je přesně ono, tak to se samozřejmě dá jako zeditovat na ten prostě jako nejbanálnější příběh a všechny ty reflexivní kapitoly a všechny ty paratexty jako se dají z té knihy vytáhnout a je pravda, že ono to nějakým způsobem bude fungovat, ale prostě mě osobně by to vlastně jako vůbec nebavilo, nebo to nejzajímavější bych měl pocit, že zmizelo. Jsem docela zvědavý, teď se dělá četba na pokračování v Českém rozhlase na Vltavě a myslím, že ta dramaturgyně, která to krátí, tak zhruba bude muset udělat přesně toto, jako zkrátit to na těch 150 stran. Tak jsem zvědavý, jako co vybere, ale nepředpokládám, že by to zkrátila třeba tím způsobem, možná jak si představoval ten recenzent. No. Keď hovoríte o čtení na pokračování, tak bychom si mohli dát tu ukážku. Myslím si, že v této chvíli je ten správný čas. Vy jste vybrali nějakou vašu obľúbenú krátku časť, to je vždy také špeciálne, keď autor číta zo svojej knihy, takže Jan Němec za jeho možnosti milostného románu. Jo, já si o té knize vlastně radši povídám, tak většinou nečítávám úplně dlouho, nebudu číst dlouho ani teď, je to opravdu jenom taková stránka. Je to krátká kapitola, která se jmenuje Poznámka autora, která je trochu takový, může posloužit jako úvod do té knihy. Připadá mi, že psát dnes milostný román je jako vytvářet patchwork.
Střihy a stehy jsou moje, ale látkou si nejsem jistý, přestože jsem ji prožil. Mám pocit, že s každou větou upadám v podezření, zda jsem látku svého života neutkal podle jiných milostných románů, co hůř, podle písní a reklam, podle filmů a seriálů, podle vašich facebookových statusů. Proč jen se zde tolik kapitol jmenuje podle jiných uměleckých děl? A přesto jsem se do toho pochybného podniku pustil, protože v neustálém sporu exprese a sebekritiky musí mít poslední slovo to první. Podobně jako poslední hexagram čínské věštecké knihy proměn není ukončení, ale před dokončením. Psát dnes milostný román znamená přísahat na autenticitu s bolavě skříženými prsty, zachraňovat dítě z vaničky, kterou někdo vylévá. Dá se znovu a znovu poukazovat na to, jak se láska, krása a pravda diskreditovaly, jak se korumpovaly a jak se jejich cesty rozešly do různých světových stran. Inteligentní ženy se dnes přestávají líčit, až tak daleko dospěla krize legitimity pozdního kapitalismu. Ale Simone Weil říká, že krása není nic jiného než zvýšený pocit skutečnosti. A William Burroughs ve svém posledním deníkovém zápisu těsně před smrtí hovoří o tom, že láska je ten nejpřirozenější lék proti bolesti, který existuje. A právě těmito zkazkami nemocných svědců se při psaní řídím. Píšu o věcech, které mi z různých důvodů připadají skutečné a nezbývá mi než věřit, že to není naivita, s níž člověk začíná, ale ta, ke které se vrací poté, co se všechny argumenty a všechna kritika vyčerpaly. I když se člověk vzdá všeho, čeho je to se vzdát, stále něco zbývá. Nikdo nedokáže vydělit sám sebe beze zbytku, a tento zbytek se hodí nabídnout armádě spásy, větru nebo supům. Jan Němec, ďakujeme veľmi pekne. A keď hovoríte, že sa o tej knihe radšej zhovárate, mohli by sme trošku zaťať do živého a pôjdeme do takej z osobnejších rovín, možno aj z mojej strany. Mňa tam zaujalo a zarazilo hneď v úvode, keď sa vás Nina pýta, že kvôli čomu ste spolu a vy ste to nevedeli nejakým spôsobom zadefinovať, ste hovorili iba, že to tak má byť. A ja som si spomenul na to, keď som začínal chodiť s mojou manželkou v roku 2011, že som napísal asi v 50-60 bodoch, kvôli čomu som s ňou a chcem byť s ňou. Že dočerta, že spisovateľ, ja som to napísal, a on to nevedel zadefinovať, ale na druhej strane, ja nemám knihu, vy máte 400-stranovú knihu, čiže otázka je, že, či by ste radšej mali tých 50 bodov alebo knihu. No a pamatujete si třeba aspoň niečo, co ste tam mal? Musím to, ja si myslím, že ona to ešte má niekde odložené, dúfam. Ale fakt to bolo, že v 50-60 bodoch rôznych, no. Ja som teď absolvoval nedávno nejaký book club, kde došlo taky tady na tú otázku a jedna paní, která se toho book clubu účastnila, tak vyprávěla, že se taky takto svého manžela kdysi zeptala, proč se mnou vlastně jsi. A on jí tehdy řekl, protože jsi hrozně čistotná. No a to je přesně ten důvod, proč já na tu otázku jako odmítám odpovídat. Protože podle mě se člověk vždycky dozví vlastně něco, co je nutně jako neúplný, i když to není teda tak banální jako zrovna odpověď, protože jsi tak čistotná. Jo. Ale jsem rád vlastně, že to zmiňujete, protože myslím, že to je vlastně hrozně zajímavá jako otázka a vlastně důležitý moment jako té knihy. Ono se to tam vrací na víc místech. Že? Proč se mnou vlastně jsi? No, jako, že co vlastně ta otázka jako znamená, že když spolu lidi jako chodí a žijí, a někdo se vás na to jako zeptá, tak co ve skutečnosti to znamená? Jo? Znamená to, že si je nějakým způsobem jako nejistý? Znamená to, že chce slyšet, jestli vy ho vnímáte stejným způsobem, jak on vnímá sám sebe a že chce, abyste si na něm vážili těch věcí, kterých on sám na sobě si váží? Jo? To je vlastně velmi, to je velmi záludná otázka. A já teda jako na tomto vlastně bych trval, že na tu otázku jako neexistuje vlastně dobrá odpověď, protože pořád věřím, že pokud lidi spolu jsou, tak ty důvody jsou prostě tak jako elementární, že jako nejdou úplně uspokojivě říct. No. A že často to sami jako ani nevíte a nemusíte to vlastně vědět, pokud jako s tím člověkem opravdu jste rád nebo ráda.
já bych se jako bál tady ty věci úplně jako vyjadřovat nějak explicitně. Naozaj musím zjistit, čo bolo v tých 60 bodoch, ale bolo ich fakt veľa, no. Čiže asi, ale myslím, že to, som tam čistotnosť a takéto banálne veci nespomínal, že to bolo veľa romantickejšie. A už keď hovoríte o tom, že báť sa niečoho a tie vzťahy medzi mužmi a ženami, a spomínali sme toho Karla Oveho Knausgarda, ktorého máme viacerí radi, tak on myslí, minimálne kvôli dvom ženám si rezal tvár kúskami skla alebo pohára so sklom. A vy ste kvôli žene zhodili uteráky, spadli ste na koberec, búchali ste do koberca pesťami. Nie je to málo? Ja si myslím skôr, že to bolo až moc. Teda. Ne, tak to bola taková chvíle zoufalství. To, a asi u toho teda Karla Oveho Knausgarda, když si pořezal obličej, tak to taky nebylo úplne jako z lásky. Nebo, taky bych řekl, že v tom byla jako velká část zoufalství a tady ty scény jako ve skutečnosti asi nemají tolik co dělat jako s těmi ženami, ale spíš s tím, co člověk si sebou nese z minulosti nebo jako s tím, co určitá situace jako ve vás dokáže vlastně jako z vás dokáže vytáhnout, o čem ani sám nevíte, třeba že to tam máte, no. Tímto jsou ty vztahy zajímavý vlastně, že vás jako občas kam si jako zaženou nebo vás prostě dostanou do takové situace, že sám sebe nepoznáváte. No. Už keď se bavíme o Knausgardovi, vyšla už v češtině ta 6000 stranová, ještě ne, či máš to? Ne, já myslím, že jsme u čtvrka vyšla, u pětka, čtvrka, myslím. V slovenčině už je, myslím, 5 a čakáme teraz na jar, na 6. Čítali jste něco jiné, alebo on ten Mein Kampf? Ne, jenom ten Můj boj jsem četl. Už keď jsme se v podstatě, keď jsme spomínali aj toho Knausgarda a tak celkovo, hej, toto jsem se chcel spýtať. Autor jako narcis, čítatel jako voyeur, že viacerí, keď som sa o vás zhováral s ľuďmi, ktorí vás čítali, tak naozaj to tak vnímali často, že ste príliš sebastrední a na seba zameraní. A ja som im tam oponoval, že narcistný, sebastredný človek by nemal takú nádhernú scénu, ako máte vy, so starými rodičmi cesta na Pálavu, alebo ako spomínate, že cez prázdniny ste sa starali o ľudí s handicapom a podobne. Že toto nemá človek, ktorý je na seba zameraný, ale potom som sa nad tým zamyslel, že čo keď to práve má ten narcistný človek a just to zažije, aby o tom mohol napísať v knihe a aby nevyzeral ako, že je seba stredný. To je trošku jako vlastne bolavý místo pro mňa celá tá jako recepce té knihy, že já bych osobně pořád trval na tom, jakože to je román o milostných vztazích a opsaní v první řadě. Ale samozřejmě vnímám, že velmi často a velmi samozřejmě se to přeznačuje jako román o narcismu. Já vlastně úplně nevím, jestli když to někdo říká, tak jestli se tím myslí vlastně, že vůbec napsat prostě 400-stránkový román o sobě, samo o sobě musí být narcistní, anebo jestli je narcistní to, jak ta postava tam vystupuje, což si myslím, že jsou jako dvě vlastně různé věci. Nevím v konkrétních případech, co kdo myslí. Ale trošku jako bych jako s dovolením protestoval, protože a zase se mi to vlastně zdá zajímavý, jo, že prostě v evropské kultuře existují dvě úplně protichůdné tradice toho, jak hodnotit, když se člověk vztahuje sám k sobě. Je velmi snadný, kdykoliv někdo začne mluvit o sobě, říkat, že to je jako narcistní a že ten člověk prostě považuje sám sebe za to nejdůležitější na světě a proto neustále o sobě mluví. Tomu jako všichni podle mě rozumíme. Ale zároveň přece existuje velmi silná tradice introspekce. Ať je to psychoterapeutická tradice nebo ať je to nějaká starší spirituální tradice, tradice toho, že pokud člověk nezná sám sebe, tak opravdu jako svět pro něj vždycky bude jenom sféra nevědomých projekcí a nikdy vlastně ve skutečnosti jako nebudete vědět, co se děje kolem vás, pokud jako nebudete chápat, že je to všechno zabarvený nějakým prostě subjektivním filtrem.
tady ty dvě vlastně jako tradice fungují jako zcela paralelně vedle sebe a já si myslím, jako, že ta kniha jde přečíst vlastně tím i tím způsobem. No. Já jsem popravdě řečeno nikdy jako netušil a nikdy jsem neměl v plánu napsat takto jako otevřený autobiografický text. A rozhodl jsem se proto z toho důvodu hlavně, že se mi zdá, že prostě k ničemu, k žádnému materiálu nikdy nebudete mít tak privilegovaný vztah jako k tomu, co jste prožil. Nikdy nebudete znát žádnou zkušenost tak dobře, jako je ta vaše zkušenost. Nikdy žádnou ženu nepoznáte tak dobře, jako tu ženu, se kterou jste žil. A toto prostě pro mě bylo vlastně jako ze spisovatelského hlediska jako zajímavá situace psát o materiálu, který je vlastně tak exkluzivní a který se jako nerovná žádnému jinému materiálu. A lákalo mě to vlastně prozkoumat, lákalo mě zjistit, jako co se stane vlastně, když člověk nějaký své schopnosti a snad nějaký svůj talent prostě použije na to, aby psal o tom, co je vlastně jako opravdu vaše, co je nejniternější a co nezná nikdo jiný než vy. Jestli je to narcisní nutně, nebo zatím může být něco jako vlastně jinýho, to já jako nedokážu vlastně úplně jako říct poslední slovo a vlastně to pro mě ani není to nejdůležitější, no, protože to v té knize taky někde je, prostě tady ty vysačky jako narcismus a já nevím co, to fakt jako stačí přitlačit a bude to držet na každým, protože prostě každý máme nějakou osobnost a každý má co ukazovat, každý má co skrývat a to je prostě jako naše situace, že vidíme svět prostě svýma očima a reagujeme jako velmi silně vždycky na to, co se týká nás a tak dál. To jako není co odsuzovat vlastně. No. Souhlasím. A veľmi zaujímavé je sledovať reakcie na tú vašu knihu muži versus ženy, že tu tá kniha sa výrazne viac páči ženám. Keď tak nad tým premyšľam, asi poznám iba jedného jediného muža, ktorému sa to páči, že bez výhrad, že 100% fanúšik, čo je dosť zaujímavé. Vy to máte ako, keď ste tak sledovali tie reakcie možno u ľudí, ktorých až tak nepoznáte, teda nie u tých známych a kamarátov, muži versus ženy, čitatelia vaši. Já bych to neviděl tak jednoznačně. Mně se zdá, že tím, že obecně jako současnou beletrii čtou víc ženy, tak těch reakcí asi člověk dostane víc od žen, ale musím říct, že jako relativně často mi píší i muži. Já myslím, že muži jsou v tomto vlastně ostýchavější trošku, že mě by třeba, přestože jsem součástí toho prostředí, tak by mě nenapadlo, když si přečtu knihu, napsat někomu, koho třeba jako neznám osobně. Ta hranice se dneska samozřejmě díky sociálním sítím jako posouvá, takže lidi píší víc. Myslím, předpokládal bych, že píší víc jako ženy, ale občas píší i muži a no, pro mě jsou to vlastně jako nejdojemnější reakce občas, když mám nějaký muž nebo chlapec prostě napíše třeba, že se rozešel se svou přítelkyní a že to ještě nikomu neřekl a že je prostě v nějakým prázdným bytě, kam teda se odstěhoval a že si o tom rozchodu prostě povídá jako zatím jenom s tou knížkou, tak prostě to jsou věci, jako kterých si vážíte nebo máte pocit, že to jako dává smysl tu svoji zkušenost sdílet, pokud to někomu pomůže v tom udělat si jasno v jeho vlastní zkušenosti. Jo, takže já dostávám reakce jako od žen i od mužů. Nějak to ani neporovnávám, upřímně řečeno vlastně nerozlišuju jako mezi čtenářkami a čtenáři žádným způsobem, nevím. No. Jasné, to je sympatické. Vy jste k té knihu urobili aj špeciálny playlist na Spotify, kde jste vlastně zahrnuli skladby, které se vám spájají s tou knihou, aj keď to myslím, že tiež někdo tomu vyčítal, že si nějakým způsobem uzurpujete právo na to, čo majú ľudia vnímať ako hudbu a pritom všetci to máme vraj nejak inak. Ale vrátim sa možno k tej hudbe ako takej v súčasnosti, čo počúvate v roku 2020, čo máte, lebo asi viacerí zachytili, čo bolo v tom playliste, ktorý súvisel s knižkou, ten bol veľmi zaujímavý, čo rok 2020 v hudbe vašej obľúbenej. Já se přiznám, že až právě díky tomu, že jsem si vymyslel, že tu knihu bude doprovázet nějaký playlist, tak jsem si vytvořil účet na Spotify.
Takže já teď jako jsem v té situaci toho jako člověka, který bloudí prostě tou nekonečnou digitální knihovnou a pořád si myslí, že tam něco najde a občas teda najde, ale vlastně jako je v tom úplně ztracený. No. Je to legrační. Já jsem o Vánocích jsem si tam našel nějaký jako vánoční playlist, který byl opravdu takový jako se vším všudy. Nálada Vánoc a to jsem si tak zamiloval, že se to pouštím ještě v únoru. Takže já teď jedu jako na vánočním playlistu, no. A pak jo, tak je to skvělý, že prostě když vyjde nový album Nika Cavea, že jo, tak ho tam okamžitě najdete, když vyjde posmrtný album Leonarda Cohena, který tou knihou prochází, tak to tam okamžitě najdete, takže tady ty své stálice jako si rád pouštím, ale nemůžu říct, že bych měl teď nějaké jako velké objevitelské období hudby, no. Tuším, že Nick Cave teraz bude v Prahe hrať. Ako to máte s koncertami teraz? Už ste na ňom boli niekedy? Videli ste ho naživo? Nevidel som ho naživo. Ten koncert v Praze byl podľa mňa hodne rýchle vyprodaný. Ja mám byť na nejakým stipendiu ve Vídni v květnu a v červnu. A tuším, že jak Einstürzende Neubauten, ktorý mám rád, tak Nick Cave nezajíždí překvapivě jenom do Prahy, ale budou i ve Vídni. Tak jsem se koupil lístek na ty Einstürzende Neubauten do Vídně. Oni tam jsou ještě v nějakým fakt takovým jako industriálním prostoru, starým, vybydleným, což se mi zdá jako to pravé prostředí, do kterého by člověk měl jít na koncert této kapely, tak to mám pocit, že jediný lístek, co teď mám jako koupený na nějaký koncert. Je to štipendium, keď spomínáte, tak jsem si já vzpomenul na Mareka Šindelku, který žije takýmto naozaj intenzívnym spisovateľským životom. Veľmi úspešný spisovateľ český. Máte to tak aj vy, alebo chceli by ste to tak mať, že chodiť z besedy na besedu a cestovať po Nemecku, Holandsku, po celej Európe o tej svojej knihe sa zhovárať s čitateľmi? No tak on, Marek, má dve deti, on je hodne doma ve skutečnosti, co vím. Tak to len imič, že cestuje po celé. Takže tak jako samozrejme sa to snaží skloubit a utíká občas na stipendia, pokud chce něco napsat. Ne, já ty stipendia nějak jako úplně intenzivně nevyhledávám, protože mě se vlastně nejlíp píše doma. Já jsem rád ve svém prostředí a samozřejmě změna je občas příjemná, ale víte, co třeba v té Bratislavě tady to úplně nedopadlo, té hry, tak jako se snažím ty stipendia vybírat nějak pečlivě a třeba jednou za rok někam jedu, ale v zásadě jako je mi dobře tam, kde jsem. Skúsim vám dať otázku, ktorú sa vás nikto na literárnej besede nespýtal a verím, že už ani nikdy nespýta. Myslíte, že Roger Federer vyhrá ešte niekedy Grand Slamový turnaj nejaký? No tak všichni v to věříme samozřejmě a všichni mu to přejeme a děláme u těch obrazovek, co můžeme, no. Ale jo, tak letos Wimbledon přece vyhraje, ne? Ako to finále minuloročné, to bola veľká bolesť. Tie dva matchboly, ten nábeh na sito a ako ho tam obhodil Nesto. No. A to je teda jako legrační, když se tady povídají dva lidé, kteří hrají tenis, tak jako přesně vlastně si dokážou přehrát tu výměnu, která se odehrála před 3/4 rokem a přesně jako vlastně ví, co se tam dělo na tom kurtu, takže to je velký trauma, no. Já občas chodím na kurt s trenérem a ten trenér se nějakým způsobem zná s nyní teda nehrajícím českým tenistou Tomášem Berdychem a pořád se mě snaží vmanipulovat do toho, abych napsal knížku o Tomáši Berdychovi. Já se mu pořád snažím vysvětlit, že jsou to pro mě oddělené světy, ta literatura a ten tenis, že hrozně rád si s ním jdu jako zahrát ten tenis, ale že prostě knižní rozhovor s Tomášem Berdychem mě jako absolutně neláká, že vůbec nevím, jako, na co bych se ho ptal. Ale máte pravdu, že kdyby mě řekl, že se zná s Rogerem Federerem, tak bych neváhal ani asi vteřinu. A přitom ten rozhovor s Berdychem by mohl být ještě zajímavější jako s Federerem, lebo tam ten smútok, že jeden z najtalentovanejších hráčov, ktorý bohužiaľ hral v takej dobe, že nemal šancu nejak uspieť, to by mohlo byť zaujímavé. Fakt by ste sa toho mohli chopiť. Ak sa môžem aj ja prihovoriť spolu s trénerom, váš rozhovor s Berdychom, však to len tak rýchlo si dáte pár stretnutí nejakých a jenom si to tak, ako budeme pinkať, myslíte? No, asi napinkáte a bude to Tomáš Ber. Čiže vy fakt hrávate s trénerom, tak to ste asi celkom dobrý. Ne, tak já jsem to hrál prostě jako dítě, někdy jako od 6 do 10 let a od té doby, myslím, tak jak vy, jako si chodím občas zahrát s kamarádem. Ale my jsme
v Brně takový jako trošku soutěživý autoři. V Brně je taky Martin Reiner, který napsal krásný román Básník o Ivanu Blatném. A Martin Reiner ke všemu přistupuje takto, že když něco dělá, tak si musí zaplatit trenéra, takže má svého trenéra na tenis, má svého trenéra na ping-pong. A začal mě prostě porážet, tak jsem musel nějak zareagovat. Ale tak to já už nevím, jestli tady nenudíme tenisem. Nenudí, podle mě veľa športovcov je tu. Já jsem teraz hral jsem v sobotu s Martinom Milanom Šimečkom a on mi hovoril, že bude písať knihu o pohybe. To by ste sa mali inšpirovať, že o pohybe z filozofického hľadiska. Čiže aj o tom, podľa mňa knihu o tenise z filozofického hľadiska by sa dalo. Ale víte co, tak oni jak mi teď v těch recenzích všude jako vyčítají, že někoho jako poučuju prostě Benjaminem, tak já už se jako bojím mluvit vlastně. Jo. Ale je to hrozně zajímavý téma. Maurice Merleau-Ponty, francouzský filozof, fenomenologický, má krásný statě právě o tělesnosti, o vnímání skrz tělo a o pohybu. A je to fascinující, opravdu jsou to jako nádherný eseje. Takže vlastně i je na co navazovat. Martinu, Milanu Šimečkovi, Milanu Martinu vlastně Šimečkovi doporučit. Už keď se nachádzame v knihkupectve, čo čítate teraz dobré, dajte nějaké odporúčania z vášho stolíka nočného, čo tam máte, čo by ste odporučili? No, úplně upřímně, já mám teď adaptovat právě pro Český rozhlas 3 Vltava Elementární částice Michela Ulbeka, což je slavná kniha a kniha, kterou asi znáte. Já jsem ji četl už taky před pár lety a jsem rád, že se ji teď pročítám znova, protože myslím, že to je jeho nejlepší román možná. No a jinak jsem, víte co, to je to, že já většinou čtu věci, prostě, které potřebuju pro něco, co dělám. A teď jsem dělal do hosta rozhovor s českou mladou filozofkou Terezou Matějčkovou, kterou teda doporučuji vaší pozornosti, protože to je pro mě úplně fascinující. To je žena, která je 35 let a která je odborná asistentka na katedře filozofie a religionistiky na Karlově univerzitě a která ve svých asi 32 letech napsala asi 350-stránkovou interpretaci Hegelovy Fenomenologie ducha. A napsala to, prosím, v němčině, protože co by se zdržovala českým akademickým prostředím. Pak si to teda přeložila do češtiny, aby se neřeklo, která píše prostě odborné články ve francouzštině, němčině, angličtině. A která je úplně normální, to je na tom to jako krásný, že je to prostě normální holka. No takže jsem četl tu její prostě stať o Hegelovi, které jsem rozuměl tak z 10% si myslím, že samozřejmě všechny ty jako diference mě unikají a prostě nejsem na to dostatečně vzdělaný, ale stejně vlastně si člověk uvědomuje, jak je to jako třeba krásně vlastně napsaný ty věty, jak je to jako čistý jazyk a no, tak to je takové zvláštní doporučení, nevím. Nádherné odporučení. Předpokládám, že ho někdo využije, ale pro mě to bylo fascinující. Hlavně jsem nečekal, že zaznie v debatě s Janom Němcem veta, nie som na to dostatočně vzdělaný. To jsem naozaj nečekal. No nejsem, no tak to víte, že nejsem. Keby ste mali něco z vašich věcí, čo máte teraz nějakým způsobem, na čem vy robíte, čo nás možno čaká v blízké budoucnosti, něco takéhoto formátu, alebo... Ne, tak ta knížka vyšla relativně nedávno, takže já teď mám spíš jako pauzu, že žádný román nepíšu. Mám nějaké zakázkové věci, píšu filmový scénář. No, tak to je zase úplně jiný způsob psaní, ale je to pro mě jako zajímavý, že to vzniká prostě v nějaké skupině lidí, že to není taková ta osamělá práce, jak na románě. Mám napsat nějakou divadelní hru pro Brněnské národní divadlo, tak no, to jsou takové jako drobnosti, nebo ne drobnosti, ale můj nejbližší plán napsaní. Super, tak nech vám to vyjde. Ak máte nějakou otázku, možno vy, která by mala zaznieť, nezazněla, která by nás všetkých obohatila ještě dnes večer, tak máte tejto chvíli šancu, celkom výnimočně, toto naozaj nezvyknem robiť. Dámy a štyria páni v publiku. Nikomu nenapadá žiadna otázka. Už chcete všetci asi autogramy.
Tak vám ďakujem v každom prípade. Jan Nemec tu bol s nami, veľká vďaka ešte raz. Ale tak predsa len otázka, nech sa páči. Dobre, dobre, tak ešte to trošku natiahneme, nech sa páči. Dobrý večer, Ivan Žabka. Dobrý večer. Mal som teda také dosť hlboké prežitky, bolo to veľmi príjemné a potom tie nejaké uvoľňujúce prvky typu Federer a tak podobne, čiže bolo to také plastické. A vlastne počas toho, čo si užíval, ma napadli také plitké otázky. Možno to ani nie je k téme, ale rozhodol som sa, že chcem to položiť, tú otázku. Ja som povedzme v druhej polovici 10. rokov Bratislavu zažíval ako mesto, ktoré má celkom slušné portfólio výtvarných, literárnych a tak ďalej podujatí. A svojím spôsobom rozmaznaný Bratislavou, to sa niekedy v tretej dekáde mája roku 17 vyskytol na 5 dní v Prahe. A na nejakom spodnom Václavskom námestí, v nejakom pointe, turistic point alebo niečo na ten spôsob, som sa spýtal kultivované dámy, teda, že čo Praha poskytuje v tom týždni. A dáma sa zdala trošku zaskočená touto podľa mňa celkom logickou otázkou a chcela niečo dať, tak mi odporúčala teda v tú stredu o dva dní, že nejaké Václavské námestí 41 a nejaká veľkopriestorová predajňa, ktorú asi vieme, o čom hovoríme, že tam by malo byť nejaké literárne podujatie. Ja to tam dostavil a neviem, ako to chodí, a to je vlastne tá otázka. Tam bolo nejakých 10 stoličiek a vlastne prišlo asi 12 klientov. Čiže asi ten počet stoličiek ako keby reflektoval tú minulosť, čo vlastne tí zaujímcovia mali. Čiže tá otázka, máte vy nejaký prehľad, že čo ponúka súčasná Praha? Že je to na báze, že máme nejaký priestor typu Martinus alebo neviem čo? A tam je nejaká pravidelnosť akcií tohto typu? Alebo tá štruktúra je taká, že je to skôr na báze ad hoc? Ne, já už jsem to říkal Janě tady před čtením, že mým přáním by bylo, kdyby Martinus koupil českou distribuční síť Kosmas a ty jejich knihkupectví předělal na něco, co se podobá tady tomuto, takže v Praze samozřejmě jsou prostory, kde probíhají autorská čtení, ale nejsou to knihkupectví, podle mě. Vy jste asi mluvil o tom Luxoru, o tom paláci knih, předpokládám, který jako obrovský knihkupectví, ale nemá podle mě příliš atmosféru a i ta kavárna, co tam je, taková trošku jako aseptická, prostě necítí se tam člověk úplně dobře. No. Já myslím, já jsem teda z Brna, jo, že v Praze nežiju, ale pokud vím, tak v Praze existuje třeba kavárna, zároveň malé nakladatelství FRA, kde dvakrát do týdne jsou nějaké literární pořady. Je to malý, je to pro, já nevím, 30 lidí maximálně, ale je to velmi koncentrovaný a funguje to velmi dobře. No. Tak jako určitě takový prostory jsou, to zase jako ne, že by se v Praze nic nedělo. Jenom to prostě Václavský náměstí je ukradený prostor po všech stránkách, že jo, prostě to, ať obchody, co tam jsou, nebo restauracemi, co tam jsou, nebo lidmi, co se tam vyskytují, to prostě to tam podle mě jako normálně lidi, co žijí v Praze, nechodí, pokud nemusí, takže i jako veškerá kultura se děje prostě spíš jako mimo centrum. No. Ja by som to asi zhrnul tak, že sme lepší ako to, čo sa deje v Prahe. Dokonca aj keď sem prídu švédski spisovatelia, tak závidia Martinus, že nič také nemajú v Štokholme. Takže tak by som to aj uzavrel. Ďakujem veľmi pekne. Jan Nemec, ešte raz veľká vďaka, že ste tu boli s nami.